Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Piškula. Zdeněk Piškula je mladý herec, ale taky tanečník, jak se ukazuje teď, a zpěvák taky, že jo? No, snažím se ty dvě poslední věci, ano. Já taky. Ale vy asi líp? Ne, tak já věřím, že vám to jde líp, vy za sebou máte delší léta jako zkušenost. Ne. No, třeba... to jako při tanci třeba zjistíte, že není potřeba třeba, aby kolena byly tak zkušený. Že je lepší, když máte třeba mladý nohy. Tak... To asi ano, to no. Jo. Ale, no tak vy chcete být taky ten moderní herec, co tančí, zpívá, hraje všecko sám? Ne, to já nepotřebuju. Ne. Jestli myslíte muzikál konkrétně? Ne, takový ten všestranný, oni teď všichni jsou všestraný. Já nevím, co přijde, to přijde. Jo, no. Teďko budete teda maturovat, to znamená před létem. Ano, v květnu. Čili od června už budete svým způsobem. Jestli odmaturuju, tak jo. Svobodnej. Proč byste neodmaturoval? Jak svobodnej? Jestli odmaturujete svobodnej? Se chcete ženit před maturitou? Že nebudu tak svázaný tou školou. No tak svázaný. No ale tak můžete jít na vysokou ještě divadelní, ne? Můžu, ale zase říkám, proč bych tam chodil, když už mám teďka nějaký 4 roky herectví za sebou. No. Ale zase na té DAMU je to tak, že tam jsou jiný předměty, samozřejmě se to taky vyučuje jinak, ale už bych asi nechtěl. To studovat. To studovat, no. Přemýšlím, že, nebo takhle, studovat bych to chtěl, ale v zahraničí asi. To je asi nejlepčejší. To je ideální. A kde jako? V Anglii. No, já jsem byl teďka se kouknout v Americe, o prázdninách, že bych odjel tam a učil se to tam. Ale nějak jsem cítil, že je to hrozně daleko od rodiny a obecně od Čech. No asi 8 hodin letadlem na východní pobřeží. Řekl bych, že ještě díl. Já jsem byl v Los Angeles. Tak to je ještě díl, to je 10. No, takže spíš ta Anglie a tam se mi líbí ta kultura. To se nám všem líbí a pokud je o divadlo, tak... Tak tam je to krásné. Královna, že jo, Anglie. Ano. No a čili byste jako plánoval, že byste hrál tam potom anglicky? Ne, to ne, to ne. To, že byste se vrátil a jenom tady machroval na nás. Jako, ano, přesně ne. Kdyby samozřejmě se tam naskytla nějaká možnost jít na nějaký casting nebo tak něco, tak bych šel určitě. Jo, to ale... taky, ale zatím nevolaj, no. Jako v Anglii já bych asi jaký točil. Tak já tam předám kontakt, až tam... Předejte kontakt, no. A nebo vyhoďte, to je úplně jedno, ale... Ne, ale tak to chápu a to je správný. Mladí lidi mají také na zkoušku ven. Já myslím, že to vám prospěje po všech stránkách. Jo, to asi určitě jo. Hlavně v jazyce taky. A v jazyce taky, no a ono je to takový trend dneska. Dokud to jde, tak to využívejte. Přesně tak. A už to tam máte nějak předjednaný nebo vymyšlený? Ne. vůbec. Nějak... No nebo to, že tam budete muset něco dělat třeba, že jo? Nebo vy tam chcete jít na stipendium? Já opravdu vůbec netuším, ani nevím, co tam je za školy, ani nevím, jestli bych chodil na nějakou školu nebo na kurzy, kde bych bydlel, co bych jet, nebo za co bych to jet. Takhle, já vám můžu říct, co zhruba budete tam jíst. Fish and chips. Přesně ano. Tak, fish and chips, na to se spolehněte, že na to dojde. Ale je dobrý bydlet tam v tradičních britských rodinách, všichni, kdo to absolvují, tak říkají, že to je vždycky stejný. To já jsem to zažil jednou, vlastně bylo mi nějakých 16 let, byl jsem u známý a nedopadlo to moc dobře, byl jsem tam sám, takže já bych asi... tomu nerozumím, jak u známý, jako u nějaký známý? U kamarádky. Ale to byla vaše kamarádka nebo jak? Moje kamarádka, ano. Aha, a to byla Angličanka? Ne, Češka, která Češka tam... v Anglii, no ano, to ne. Která tam žila a úplně jsem s tím neměl dobrou zkušenost, takže spíš myslím, že bych tam chtěl bydlet sám. Nebo s někým, s nějakým spolubydlícím. A proč, jako? No, Co, jako vyváděla, nebo co? To jsou takový docela ošemetný věci. Fakt, jo? Ona...
My jsme tam přijeli a ona nějak hodně pila asi, protože, nebo určitě hodně pila, ale asi protože tam byla sama. Takhle, pila předtím, než jste přijel, nebo až když jste přijel? Řekl bych předtím, v průběhu a potom. Ano. Čili ona možná ani neví, že jste tam byl. No a takhle, tak kolik vám je teďko? 19? 18. 18. Vám je 18 no. Teďko, no. Čili už jste plnoletej? Jo. No. Jak dlouho? 4 měsíce nebo 5. Uvědomujete si to? Jo, jo, jo. Jo? Uvědomuju. A projevuje se to nějak? Řídím. Auto. Auto. A vlastně mi to usnadnilo život hrozně teďka. Že jako, všude můžu jezdit autem, ale nemusím se táhnout MHD. A vy jste si koupil to auto? Ne, já jsem ho dostal od rodičům k 18. No tak to jsou ale hodňoučky. No to ne? Jsou, to jsou. Mám takovýho starýho pažouta. Já myslím, že řeknu takovýho starýho táto a on mi dal to. Ne. Ne, no tak se cítíte jako dospělej než do 18. Jo, to asi ano, mám takový pocit, že sám se rozhoduju, no. Rodičů se jenom tak jako... Neptám už, jenom jim to oznámím, že... No teď je to, ano, to začíná oznamovací období. Ano, ano. Kromě půjčky, o tu je třeba požádat, to jako... Zdvořilé. To ještě není můj problém, naštěstí. No a co rodiče, jsou spokojení s tím, jak si teď počínáte? Asi jsou, ne? Jo, já si myslím, že jsou pyšní. No. Určitě. No a teď asi se zvětšil i takový zájem, že jo, holek, ne? No. Tak přirozeně. To je pravda. To znáte. To je přirozený. Právě, že ne? No to je jedno. Já to nějak přežiju, ale... A umíte s tím naložit, musíte být opatrný, to vám je jasný, že jo? Dneska ta doba, oni ty ženy dovedou být někdy takový dravý, agresivní, asertivní se tomu říká. Já s tím nějak nenakládám. Já to... Vy s tím nijak jako nenakládám? Ne. Ono se to děje a tak se to děje. Já samozřejmě jo. Občas to potěší. Občas to potěší. No. To jste řekl hezky, tak... Já to nějak extrémně nevnímám. No, to chápu. Prostě to tak plyne. Prostě to tak plyne, ano. Jo, a jak to vypadá, to plynutí, jako... Tak dneska máme Facebooky a všechny ty sociální sítě, že jo, tak oni mají taky větší příležitost vás kontaktovat. Jo, no přichází mi zprávy různý taky. No o tom nepochybuju, ale odpovídáte jim nebo reagujete rychle. Jakou máte reakční dobu na Facebooku? Já odpovídám v komentářích pod fotkama a v těch zprávách ne, protože to je tak na dlouhý povídání a to bych nestíhal. To byste nestíhal, se tam toho valí dost, že jo. No tak... V rámci možností. Teďka jo. Ano. Teďka ano. Stala se mi taková věc, že jsem měl Instagram, kde jsem měl 130 tisíc lidí, co mě sledovali. No. A někdo mi ho ukrad. Že, no vidíte že mi ho někdo zablokoval. No. To asi týden zpátky. No, no to je pěkná kalvárie. Teď žádat Instagram. Teď žádat ten Instagram, ty ještě nekomunikují, no, protože ani Facebook, ani Instagram tady nemají zastoupení v Čechách. No mají, ale Facebook tady má asi 2 lidi a Instagram nikoho, že jo. No a oni už, já jsem jim psal e-maily a nekomunikují se mnou, takže asi no založím nový účet. To ne, to tady jim to teď řekneme. Dobře. Můžeme říct Instagrame, vraťte Piškulovi jeho stránku Instagramovou, že jo? Prosím. Účet teda. Možná anglicky byste měl. Anglicky bych to neříkal. No jestli... To ne, to bychom se mohli dostat do šlamastiky ještě. Ale víte co? Druhá věc je, to je účet přece na Instagramu, že jo? Mm-hmm. Jak vám ho ukradli? Jakože vy se tam vůbec nemůžete dostat? Nemůžu nějak... A je tam ten účet? Je tam a jmenuje se to úplně nějak jinak a přidávají se tam nějaký vtipný videa. Vymazali mi všech 360 fotek, co jsem si tam 2 roky poctivě sázal. A jmenuje se to jako tak, jak jste si to nazval předtím? Ne, je to přejmenovaný úplně. A jak jste poznal, že je to vaše teda? No, protože jsem si toho všimnul, když mi to sebrali, když už jsem se tam nemohl dostat. To se to ještě jmenovalo Zdeněk Piskula. A ono se to jmenovalo Piskula? Zdeněk Piskula, jako ten můj originální. Ano, to je nevýhoda těch men s háčkem, to víte, že od to šo přijdete venku. No a jmenoval se to Piskula. Ano. Někdo se toho zmocnil. Zmocnil, pak to přejmenoval asi 20krát, aby asi zahladil stopy.
A teď se to jmenuje nevím jak a všechny moje původní fotky, co jsem tam měl, jsou smazaný. A ten člověk tam přidává nějaký vtipný videa. A ono je to tak, že oni to vždycky nějaký hekři napadnou, ukradnou ten účet a pak ho někomu prodají. Vlastně věc, co se na tom kupuje, jsou ty lidi, sledující. Sledující. No, 130 tisíc je hodně. No to je docela fajn, no. A bohužel no, fajn, už to no, nemám. Tak je to šlohnutý. Je to šlohnutý, nebo já to nešlo, oni to šlohli mě. Ne, to já vím, že vy jste to nešli. A vy byste tam dneska měli už 150 tisíc. No, po odvysílání tohoto pořadu asi jo. No ne, my tady jsme už požádali, ať vám vrátěj váš účet, který se jmenoval Piskula, Zdeněk Piskula. Zdeněk Piskula. A teďka vlastně jsem si založil nový, který se jmenuje Piskula Zdeněk. Ten zatím běží dobře? Ten jsem založil dneska, když... Když jste šel sem, ne? Když jsem strachu, šel sem, abych to řekl. Abyste sem nepřišel bez účtu náhodou. Přesně tak. Tak řekneme Instagramu, kde ho máme, tamhle. Že chceme, aby nám to Zdeněk Piskula přendali na to Piskula Zdeněk. Vy to nechápete. Chápu. Ne. Vůbec nechápete, co já jsem teď udělal za operaci. Aby těch 130 tisíc pěkně ukradených na tom účtu Zdeněk Piskula vám dali zpátky, na ale to ne Piskula Zdeněk. Na Piskula Zdeněk, no. Aha, tak to udělejte. Teď jsem to dělal. Teď jsem to řekl tomu Instagramu. To bylo na Instagramu. Jak jste řekl, že nevím, co dělám, já to jsem dělal tohle. Moje chyba, a víte proč? Pět, s tamtím se hádat, ať to vrátí a to bude trvat. A mezi tím je potřeba dávat nový fotky na Piskula Zdeněk. Ano, to je pravda. A to já tam dávat můžu, ale on je zatím nikdo nevidí, protože... Neví, že vy jste Piskula Zdeněk, protože byl zvyklý, že jste Zdeněk Piskula. Ano. No. Ježiš, to je motanice. No není, jenom přihazujeme vaše jméno, ale... Ten, co to ukrad, to má nazvaný, jak to víte? To bychom tak jaký nahlásili. Hola Videos, nebo tak něco. Hola Videos? No. Nějak jako Hola Videos. Ano. Instagrame. Co děkuju. To jmenuje? Jo, děkuju. No a máme to z krku. Super. Řízeno Zdeněk Piškula. Zdeněk Piškula nám ještě na závěr potom zaspívá písničku, kterou zaspívá nám a Instagramu. Děkuju.